Přijmout pozvání je slušnost. Pozvání se neodmítá. Je to určitě dobrá výzva zkusit si popovídat s panem Krausem, protože je to profík a na jeho otázky se těším. Tak trošku tuším, no. Zabrousíme asi do minulosti, dotkneme se nějakých lehtivých témat. Bude to určitě takový trošku vážný, ale snad i trochu humorný povídání. Myslím si, že asi tady moc prostor dotazů nebude, určitě by mě zajímalo spousta věcí, ale tady to prostředí na to nebude, to by chtělo někde třeba u skleničky. Cítím se skvěle, těším se moc, je to zajímavá zkušenost.